nechávám závistivce blednout už u dveří. Cing. Cing. Nikdo to takovýhle nemá, Negři. Tady jdem do všeho naplno. Nikdo nemá zvonek u dveří s opravdovskou kurvou, co vzdychá. Cing. Cing. Je to tak, Negři? Kurvo zvonek. Vyletíme do ulice a budeme prodávat třeba fet nebo něco takového. Ale drogy vyděláváme. Nebo budeme otáčet hamburgery ve fast foodech, Negře, jasný, s ranolkama a tak. Já budu dělat cokoliv, jen dostat prachy. Ketchup navíc, tady máte obrousek, jasný? Vole, co to kecáš za kraviny? To meleš! Sorry, mluvil jsem a nepřemýšlel u toho. Měl jsem říct třeba u Burger Kinga, nebo co, já nevím. Takže zdar kamarádi, vítám vás na nový hásku, který bohužel musím začít tady v podmínkách. Už jsem se bál, že mi prasklo pivo, ale naštěstí mi prasklo jenom galon vody. Takže takhle to nějak vypadá, piči. Tady mám svůj cestovní pas. Cestovní pas a 300 euro do piče. Takže základ je vysušit prachy. Všude tady fouká skurvená Florida, vole. Takže vás vítám znova. A tady musím vysušit svoje věci. Jak můžete vidět, můj krásný pas, podívejte, kolik tam je razítek, vole, a oni, takhle se mi díky americký vodě prostě namočil. Snad to nebude žádný velký problém do budoucna. Snad tady pěkně vyschne znova. Každopádně je prochcenej na padrť. Jo, takže necháme to tady schnout. Půjdeme na ty otázky. Píče. Dělej, už ty tady měli být 4 minuty, ty magore. Lidi tvrdí, že mezi rasama nejsou rozdíly, něco vám řeknu. Já čistím záchodu hodně dlouho a dobře vím, že běložský hovna prostě nesmrděj tak jako černovský hovna. Víte, běloši mají prostě lepší játra. Bělochý maso syrový, je to zdravější a říká tomu tatara. Jak se dneska máte, pane? Pane, že vaše hovínko voní jako křišťálová voda z ledovce s kapkou citrónu. Takže zdar je sranec. Vítám vás u svýho hlásku. Dneska to budeme ze zkoušky techniky beze všeho, ale myslím, že tady zvuk bude dobrý. Všude jinde bohužel jsem měl zhoršené podmínky ohledně. Měl jsem problémy se zvukem. Tím pádem jsem vybral toto město. Nacházím se teď na jedné své základní, která se nachází mezi... Nemůžu vám přesně říct, kde. Je to přibližně někde mezi Kanadou a Chile. A vítám vás u svým hlásku. Jediné, co mi teď došlo, tímhle láskem nás bude provázat pivo značky Pilsner. Abych nezapomněl. Ale co mi teď došlo? Že moje aparatura, která je určena osvícení, tak tím mám ty otázky, takže to zkusíme vyměnit. Za tohle. OK, takže jdeme na to. Konečně. První otázka je od pána, který se jmenuje Jan Mun. Myslím, že je skromně říže. Otázečka, jaké srací zařízení používají místní? Tak většinou jsem viděl srát na hýzlu, což je přesně to, na čem teď sedím, tohle zařízení. Sedím na tom špatně, ale to jenom byste mě viděli, jinak si na tom správně sedí takhle. Tady máte vlastně takový pultík na pivko, nebo když chcete psát knihu nebo notebook a další věci. Takhle si to používá správně, ale teď jenom v rámci vlastně točení. To je trošku. Vlastně tohle není přímo určená v tučení.
řešení, ale dá se tak využít. Musíte si umět poradit, protože jinak to nejde. Takže vlastně ten hajzl je téměř totožný s tímhle, co oni používají. Občas podle něj používají i křoví, ale to jsem v praxi neviděl. Ale myslím si, že i to používají, ale nic převratného. Další otázka je od Báry Kabeláčové. Mají tam dobrý alkohol? Ty vole, nemají, fakt Jamaica jedna z podle mě, co se týče zemí, s alkoholem nejchudší. Pivo se prostě pít dá, nevěřím tomu, že to má 47%, protože sice jsou to malý pivka, ale prostě to vůbec nemotalo. Tohle má 4,2 a je to hodně lepší. Pak tam mají různý rumy, pijou to s energy drinkama, se všemi nějakými sračkama, protože to prostě není dobrý rum. Takže tak. A pak tam mají import, no. Tak import se na to všude, ale zpívat tam měli na Heineken, což je prostě shit. Takže co se týče alkoholu, nebrat, i když by to mělo mít tradici. Protože tam tu cukrovou třtinu pěstují dlouhou dobu. Ale ne. Miroslav Safe Sater. Ahoj Vítku. Ten mi dřív psal, že vypadám jak troska, teď mě pochválil. Díky. Ahoj Vítku, jak si ošklivej, tak najímající si krásný. Mají tam bordely, kolik obyvatelů ti nabízelo HIV. Ty vole, nevím, jestli bordely tam mají, určitě asi jo, ale není to asi úplně tak běžný a častý jako jinde. A co se týče, jestli myslíš, jako jak jsem byl atraktivní pro místní faunu, tak když to srovnal třeba s Dominikánskou republikou, tak tam, když jsem šel po ulici, tak na mě vždycky mladý holky, když jsem šel spadně vždycky, o, papí to. A tady to nebylo zase takový, ale občas taky. Každopádně ti tam bude nabízet spousty žen peníze, teda sexu, a budou po tobě chtít peníze. Takový služby já jsem nevyužil ani jednou a měl jsem tam v podstatě jenom jednu kamarádku, ne v podstatě, ale prostě tak. Jednu kamarádku, která mi nabízela pomoc neboli AIDS, neboli se tomu jinak říká HIV, takže tak. A pak pár, třeba jedna taková mladá svině, tam za mnou úplně přišla, že se mě ošávat a říkala, jestli se mnou může jít na výlet. Jsem jí řekl, že ne. Takže tak, no. Tady to je, nevím kdo, ale vím, že mě sleduje, protože mi píše často pod videa, toho zjipřením. Jaká je politická situace v Dagestánu, prosím tě. No hele, teď se to trošku uklidíme, byly tam nějaký problémy dřív. Ještě tak před rokem, to je něco podobné jak všude na světě. Všude to je chvíle špatný, pak dobrý. Takže teď to je trošku dobrý a pak to zase bude trošku horší, myslím. A pak to zase bude lepší. Ale zatím, pokud tam chceš, máš se čeho bát. Určitě zatím, teď je to dobrý. Takže doporučuju co nejdřív. Dobrý dotaz. Co si myslíš o velikosti penisu asijských společnic? Filip Kříha. Já se podívám, jestli to natáčím. Jo. To je pěkný. Bolí mě záda, měl bych svět rovně. Ale o těch si nemyslím vůbec nic, já jsem neměl ještě nikdy žádnou sexuální zkušenost s Asiatkou. Ani s penisem, ani bez. Vím jako, že vypadám, že jsem otřený cestovatel, ale nejsem, ještě jsem na začátku cesty. Takže pokud někdo máte na to nějaký názor, tak napište do komentářů. Já bohužel k tomu nejsem kompetentní. Takže sorry. Sorry jako, ale nejde to. Tam má jaké boky, kámo? A tu si vykládil? Nevykládil. Je to budoucí žena, nebo nevím, asi myslím, že jo, mého kamaráda. Tak ji nebudu přece klátit. Dal si s ním špeka? Hele, to se ptá Zipík. Nějaký asi Polák nebo co. Nedal, protože na MLC je taková tradice spíš, že každý si balí prostě, oni toho volejí fakt dost a každý si balí sám málo, když se tam něco jakoby koluje. Takže jsme volili to samý, ale jako poslali jsme si párkrát, ale jinak většinou to funguje tak, že každý si balí svoje, balí to bez filtru, často i bez tabáku, nebo i přírodní tabák a některý i s cigárami, je to různý, ale většinou bez filtru a s tím přírodním tabákem, ale jak jde, každý. V každé oblasti to bylo trošku jiný. Takže to jsem odpověděl. Neruku
dokončil si tu myšlenku o těch botech, celkem by mě zajímala tvá recenze. No tak zatím jsem fakt maximálně spokojen, jediný co mě na tom sere, že teď už mi nepřijdou Crocs, že jsou nejlepší. A fakt je to znát, když jsem v tom byl první dobu, tak mě to otlačilo ze stran a byl jsem nasraný, že to asi není, že to bude špatný. Ale pak se to na nás zvyklo a fakt je, fakt člověk cítí, že používá prostě tu nohu jako nohu a ne jako podrážku. Takže zatím super. Nevím, měl jsem na sobě na nějaký větší trky celkem pětkrát třeba, ale no mé s Baglem. Je to příjemné, že člověk všechno cítí, jenom jsem si celkem špatně palec, mi to bolí. Protože, ale infekce v tom není, takže pohoda. Ale budu tě informovat dál, když tak, protože já jiný motry mám, já mám jako Roxy a ty to. To jsi na začátku dostal pěkný kus hulení, jaký to bylo? Ale řeknu ti, hulení celkově na Jamajce je dobrý, relativně. Nemyslím, že dobrý s tím, že je mega silný, ale prostě je docela dobrý, co se týče čistoty a takhle. A já jsem tam měl fakt dobrý model, nějaký čokoládový a tak. A něco takový poluměr, no prostě v Čechách určitě je lepší, co se týče obsahu. A i co se týče asi všeho, tak v Čechách se ještě lepší trávu. A teď mě tady zkouřila tady v tom bytě jedna nějaká holka s takový zajímavý dýmky. Přijde mi to, že to je silnější jak v tom, ale já na to nejsem moc zvyklý, ani mě to moc nějak neuspokuje, tahle droga. Ani léko, já jsem zůvaný a bude mě záda stejný pořád. Takže jsou takový kecičky, vole, že to je úplně záda. Tady můžete vidět tu, chtěl jsem vám to přidat do videa, ale takhle se můžete podat na to, že mi to udělalo. Počkejte, ale uvidíme to. No, to vidíte. To je takový hezký. To mi udělali ty boty skurvený. Tak. Lenka Fábová. Ahoj, teď jsem přišla z práce. Poprvé jsem dělala 7,5 hodiny, strašně jsem unavená. Motám se divně kývu, jak vám je. Máte taky tohle, děkuji vám, přátelé. Jo, tak přesně tohle to jsem měl taky. Tomu se říká alergie na práci. Normálně, když přijdeš vlastně k doktorovi, tak on ti na to napíše. A pak máš nárok na invalidní důchod třetího stupně, protože když se ti sníží schopnost, myslím, o 30% pracovní, což se mi snížila, když jsem se poprvé ožral, když jsem byl v práci, tak máš nárok na první stupeň a pokud máš vlastně alergii na práci, tak máš nárok na třetí stupeň, protože přece nemůžeš pracovat, když máš tu alergii, to by bylo nehumánní. Takže tohle mám taky, nic se s toho nedělej, to bude dobrý. Jo? Hlavně se uklidní. Zdeňka Skálová. Jsme pro EU povol a studna na finance pryč z EU. EU jenom ždímačka ve svůj prospěch. EU novodobý Hitler. EU likvidátor suverenity členských států. EU žumpa. Ahoj, děkuji ti za přátelství na Facebooku. Znáš společnost Evision Team? Naštěstí ne. Ahoj, říká ti něco Tycoon. Tady někdo vedle mě v kuchyni měje něco. Nevím, že tady točím. Na hajzlu ask. Kritika a urážka prezidenta republiky by měla být opět trestná. Ľudia z Venezuely utekajú do Kolumbie, tak si viete predstaviť, ako to tam asi musí vyzerať, keď niekto má azyl v Kolumbii. Kurva, tam je dobře. Hodne dobře. Ste retardi. Ale tady v Ekvádoru ešte je lepší. Každopádne toho sem čet víc takových lidí, že prej, když lidi utíkajú do Kolumbie, že to je hrozný. Ale v Kolumbii je to úplne akože bezpečný. Pro mňa teraz, keď som tam byl. A pekné místo pro život. Tomu nerozumiem. Povedzme, že mám 1 miliardu dolarů, za to si koupím, postavím hotel, 20 domov, Porsche, Ferrari, Rolls Royce a podobné fyzické věci. Ako je možné z virtuálného menu ničím nekrytej, vymyslenej se takto obohatit? Nejde nakonec o neoprávněné obohatěně se? Vysvětlejte mi to někdo. To si potom může hocikdo vymyslet akoukoliv menu. A tady mám bohužel rozbitý displej, takže to nemůžu přečíst. Prakticky aj všude dobe, kde je.
Akceptací u těchto měn dojde podle mě k finančnému kolapsu, hoci kdo si bude moct založit svoju. Já ti dám radu, jo? Choď nakrmit barany, otevři si, otvor si medného mnícha, pusti markízu a odpočni si trošku, trošku si lehni. A takhle to dělají tak 20 let. To bude pak dobrý, jo? No a tím jsme skončili. Bohužel tenhle ask nebyl moc energetický, ale já vám ukazuju prostě právě cestovatelský život. Chtěl jsem to natočit už nám, aby nějak mi tady vyšlo. Teď jsem tady, jsem trošku unavený a prostě takhle jsem, takovýhle jsem. Takže takový, jaký jsem, tak to dělám. Vždycky se snažím jednou za měsíc prostě shrnout své poznatky. Tady díky tomu asku, takže pokud máte jakýkoliv další otázky, tak samozřejmě ptejte, ať se to týká cestování, politiky, ekonomiky. Čehokoliv. Já vám doufám, že to bude všechno udělat mírně, ale... A řekněte mi, jak dlouho byste chtěli asky, protože tam nemá 12 minut. Je to přijde asi akorát. A nebo mi napište cokoliv, jaký byste chtěli jiný video, nebo třeba, jestli chcete o cenách, o kurvách, o drogách, nebo třeba o přírodě, o básničkách, nebo o čem. Co tak hrozně moc chcete? A znáte tohle. Možná jsem na nějaké zásky zapomněl, tak se omlouvám. Ale nebo v rakoviru. Víte, už mi zbývá moc času a vy mi připadáte jako sračka. Ty mi taky tak připadáš. Doufám, že to bude všechno v klidu. A řekněte mi, jak dlouho byste chtěli zásky, protože tam nemá 12 minut. Je to přijde asi akorát. A nebo mi napište cokoliv, jaký byste chtěli jiný video, nebo třeba, jestli chcete o cenách, o kurvách, o drogách, nebo třeba o přírodě, o básničkách, nebo o čem. Co tak hrozně moc chcete? A znáte tohle? Možná jsem na nějaké zásky zapomněl, tak se omlouvám. Ten test bílej doktor nebo černý? To není důležité, ale ano, byl bílý. Stačilo říct jen tohle. Bílej doktor je spolehlivý z 99%. Černý doktor je oxymoron, bez kmenových šamanů. No, kdo ví, možná ten test taky... Výkups, testopis. Já mám. Výkups, testopis. Cestopis. Výkups, cestopis. Výkups, cestopis. Výkups, cestopis. It's good? Já mám. Výkups. Výkups, cestopis. Výkups, cestopis. Big name. It's a big name. Výkups, cestopis. Okay, that's good. Výkups. Výkup. Cestopis. Výkups, cestopis. Yeah. It's good? It's good. Okay, that's good. Respect. From Czech. Great sound. Positive vibration. Thing called Mr. and Mistress Two-Face. That time them always. Dip on them keys. I'm Mr. Two-Face. Time you always. I'm Mistress Two-Face. Time you always. I'm Mr. Two-Face. Time you always. I'm Mistress Two-Face. Well done again. Me as a rust, me have it dip on them case. Know the tribulation we all have to face. That's why when I mingle in a no rat race. As a rust, me can't wear permanent smile upon me face. I miss the two face. Tiny one waste, I miss this two face.